Spomínate si na prvé slová vašej životnej lásky. Krasavče, chceš společnost? Ne, chci do Beverly Hills, poradíte mi. Za pět babek. Pamätáte si ještě? You just leave it all up to me. Čím si vás získala? A naozaj? Budu tě tak hejčkat, že nebudeš chtít, abych odešla. Veríte na zázraky? 3000 za 6 dnů. Vivien, odejít tě nechám. Richard Gere, Julia Roberts a ich rozprávkový romantický zázrak Pretty Woman v stredu o 20:35 na Jojke.